Recenze mostu. Taková krásná série videí, která se ale blíží ke svému konci, protože jsme navštívili most Závodu míru, což je nejjižnější pražský most na Vltavě. A co můžeme dělat dál? My, dobří geografové, ale víme, že Vltava nepramení v Praze, nýbrž v jižních Čechách. No a ku podivu i jižně od hranic Prahy se nachází nějaké ty vltavské mosty. A ty jsme se rozhodli, že prozkoumáme. A schválně, jestli víte, kolik je mezi Prahou a Českými Budějovicemi vltavských mostů. Já vám to povím, je jich 20. A my jsme se rozhodli, že aby jsme se nemuseli po recenzi každého z nich vracet zpátky do Prahy a pak zase na další, tak si uděláme výlet a pomocí hromadné dopravy je všechny najednou objedeme a zrecenzujeme. Tak Dan zjistil, že naše další cesta bude rošerem. Ne, naše další cesta bude krásnou LE setrou, novou v pědových barvách. No, na to a následně pojedeme rošerem, mým strašně oblíbeným autobusem Rošero v barvách starý Arrivy ještě. To je úplně luxus, to je úplně legendární, ještě k tomu má klimatizaci. Tak nebo můžeme jít přes sedlčený sorko. Ne. Hrbatou. Ne. Ne, jedem rošerem. Celou cestu, nejen na mostech, jsme samozřejmě natáčeli a během 5 dní nám vzniklo několik hodin materiálu, které bychom vám nyní rádi představili. A všechny ty mosty pro vás postupně zrecenzovat. A co mám říct, já když jste všechno řekli, jo. Přišlo nám ale jako škoda zařadit report z tohoto našeho putování mezi standardní úterní videa. Takže jsme se rozhodli umístit náš metrobus ve filmu do kina. A proto na jeden večer přeměníme naše oblíbené divadlo Kámen na kino. Konkrétně to bude večer 21. března, kdy od 18 hodin proběhne promítání metrobusu ve filmu, neboli roadtripu po mostech, a následná beseda, kde se nás budete moct zeptat na jakékoliv další detaily. Bližší informace a odkaz na nákup vstupenek naleznete dole v popisku a my se na vás budeme těšit.